No dělej, šáhni na něj. No ne. Ještě jednou. Bude prdel. O, jsem to řekl. Na faj. Čum, buzíku. Ne, vytáhni ty, nebo ji vytáhnu já. Nech jí tam do piči, to sežere ten sumec, vole. Sumec, jo, vole. Nebo Tak ancitru. Proto už tam není... Nech jí, takový na typy. To je creeple. Ty král tam má dost, to Výstavní kousek. ty kundo. Až tam, jo. No jo, třetí tady. Kde je Parma, vole? Taky nevím. No taky nevíme, vůbec. To sežral ten slunčák, vole, si ho zvedni ten kámen, tam bude, vole. Šáhnu ani už. Tenhle creeple. Jo. To máš jít, nemáš do ní zapisala. Po kapsách. To víš, že jo, každý den nosí po kapsách a zrovna dneska bude mít. A nebo, pojď na pečení skoro. Pozor, no, ty ho říkám, vole. Ty vole, co si děláš, prdel? Co to věděl, on ji tam vždycky zatáhne. Jak, že ji tam vždycky zatáhne? To on to žere? Ty mě žere, Jasný, no. To tam nech, vole. Cože? Pryč, cože? To je taková ožraná, jak svině vidíte, jak z ní plavou ty. No dětí, To jo, no. On by ji tam přižral, víš co? Žere, vole, mršiny. Ty víš. To je jako, že ji tam zatáhl pod kámen, nebo co? No. Jenom jí čapne, vole. Jsme tak asi sama dobrovolně tam nepoleze. No, No. těžko říct. Ukáž ty, vole. Tak těžký jak svině, tam bez něj. Svině. Vy jste to buzíčci. Na co to nechávat, vole, živý rybičky, vole? Ty vole, ale mrťaky to plave, víš co? Ty čo? Hledáme, ta už tam válí, vole, už šutru, vole, tam s tím dělá